Takže můžeme. Pojďte na mě krásný úsměv, pojďte se usmát pořádně, Maruško. Uhu. Proč by měli lidi přijít na zpívání v dešti? Protože takový představení ještě neviděli. A pojďte si povyskočit nahoru, ať se trošku rozhýbe. Pojďte. Jedna, dva, výborně. Já jsem si říkal, přeci tady nebudu skákat do 50 salto. Jako. No, tak budu, no. Je to opravdu krásný představení a je to... To musíte vidět. Je to titul, který se do dnešní doby hodí tím, že má obrovský kouzlo a vlastně velký pozitivní náboj. Je to skvělý příběh z doby, která je velmi jako obrazově atraktivní, z toho Hollywoodu, z toho velkého přelomu, což je i jako velmi zajímavá etapa filmové historie. Takže v tom všem si myslím, že se spojuje jako moc hezký večer, který člověka věřím, že pohladí po duši. Já zpívám a tančím jak